Čauky fitnessáčci, já jsem teďka akorát na stodůlkách ve Form Factory, byla jsem tady na tréninku. Dneska je za den úterý, 16. ledna a je teďko před 10. dopoledne. A dneska jsem tady byla cvičit, protože chodí normálně ráno na trénink, ale dneska jsem našla v Plzni v Kolosovu klasicky, protože tady mám jednu akci v Praze na stodůlkách, tady kousiček voce. A to je to, že jdu dneska na vlásky. Do dlouhovlásky. A to je salon, který se specializuje na prodlužování vlasů. Mají tam i velikánský sklad a prostě jsou v tom profíci. No a já na prodlužko chodím už asi, teďko to bude přes 2 roky, ale měla jsem to metodou vlastně jenom tím keratinem a teďko jdu zkusit něco novýho, protože jsem dostala doporučení od mojí kamarádky Renči Markovičový, bikiny, taky možná jestli ji znáte. A ona do té dlouhovlásky chodí 4 roky, takže jsem na ní dala, objednala jsem se tam a dneska tam jdu poprvé. No a jelikož se mě na ty vlasy taky docela dost ptáte, tak mě napadlo, že by to mohlo být i zajímavé, že to pro vás dokumentuju, tu návštěvu tam a celou tu proceduru. Takže uvidíme se v salonu. Dneska je čtvrtek, už to teda 2 dny, co jsem byla v dlouhovlásce na prodlužku a vlastně sedla jsem si tady, abych vám řekla o tom, co jste v předchozích záběrech vidět nemohli a hlavně vám říct, jak jsem celkově spokojená a jaký je pro mě ten finální výsledek. Já musím říct,
že nejenom ten výsledek jako takovej, ale celková ta návštěva toho salonu, tak mi úplně vyrazily dech. A v tom nejlepším slova smyslu, protože to maximálně předčilo moje očekávání. Já jsem se tam na tu zkušenost hrozně těšila, těšila jsem se na nový vlásky a celkově na ten salon, protože Renča předtím mi to hodně vychvalovala, ale jak říkám, ještě to předčilo moje očekávání. Vlasy teďko mám tak, jak jsou, ještě jsem je nemila, nežehlila, jak vidíte, jsou i takový zvlněný, lehce. Není to tím, že bych je měla natočený, ale oni vlastně sami o sobě takhle přírodně se trošku stáčí. A mám teda trošku jiný odstín, než jsem měla předtím, protože předtím jsem vlastně nosila ty vlasy spíš tmavší, které byly hodně podobné tady těm mým vlastním. Vlastně moje vlasy jsou tady ty, co můžete vidět normálně nahoře. A já svoje vlasy si nebarvím vůbec ničím, ani přírodním, ani chemickým už několik let, takže tohle je úplně moje přírodní barva vlasů, co vidíte nahoře. A tu stejnou jsem nosila právě těch prodloužených. Ale teď po dlouhovlásce tak mi dali, nebo vybrali jsme takový odstín, který mi potom dělá takový ombre efekt. To znamená, že ty vlasy, které mám prodloužený, jsou trošičku světlejší. Nevím, jestli to tady bude úplně vidět. Ale jsou víc takový plavý. Není to úplně ta tmavá hnědá. A musím říct, že se mi to moc líbí, protože je to hezká změna. A ty světlejší vlasy mi přijdou takový zase teplejší a je to takový víc něžnější, asi bych řekla. A moc se mi to líbí, celkově ten odstín, ta barva je úplně nádherná, na světle to hází až takový měděný odstíny. Ale zase, tyhle vlasy nejsou nijak barvený. A to je to, co mě úplně nadchlo. Protože tyhle ty vlásky, které mám vlastně prodloužený, ty pramínky všechny, které tam mám, tak je to vlastně udělaný ze dvou culíků. Vybírali jsme je právě s paní majitelkou, to mě taky hrozně milé překvapilo, že přímo paní majitelka tam vlastně byla a vybírala pro mě ty vlasy. A je tam takováhle individuální péče, i když je tam desítky klientek i na jednou. Ty vlasy tak jsou vlastně český, panenský, nějak neupravovaný a nebarvený. Vlastně Dlouhovláska je jediný salon, který vlastně si ty vlasy sám vykupuje a potom je používá. Takže nejsou to nějaký asijský vlasy, které by byly preparovaný, barvený. Jsou tím, že jsou vlastně čistě panenský a evropský, tak vlastně chovají se úplně potom stejně jako ty vaše. To znamená, že je můžete stejně mít a tak, jak vypadají a jak se chovají v tu chvíli, co je vám nandají, tak i zůstanou. Tohle je úplně přírodní barva, nebude to nějak potom třeba měnit ten odstín nebo cokoliv. Maximálně třeba, že na sluníčku to trochu vyšísuje, což se normálně i u přírodních vlasů děje. A jsou právě i takový hebký, měkoučký a prostě kvalitní zdravý vlasy. Takže to se mi na to moc líbí, že vlastně jsou úplně přírodní a díky tomu jsou i takhle krásný. No a mám teda teďko nějakých 118 pramínků s tím, že přibližně, nebo zaokrouhleme to, nejsem si úplně jistá, ale kolem 120 pramínků, s tím, že přibližně 90. mám připevněných metodou keratin, a kolem těch 30 tak mám s dringama, což je vlastně metoda zastudena a jsou to takové kroužky, na kterých jsou větší pramínky a nebo silnější pramínky a ty mám spíš v tom spodku, protože ty kroužky jsou takový, ty spoje jsou trošku víc jakoby vidět, tak proto se dávají do spod a spíš takhle tady v té hlavě, tak se dávají drobný ty keratiny, což vůbec není nějak vidět, ani když si udělám culík, nebo i kdyby se to bylo nějak prohrábla, tak ani tam ty spoje neuvidíte a celkově ten odstín krásně splývá i s tím odstínem těch mých vlasů. A tím, že já i ty svoje vlasy mám docela dlouhý, jenom je mám hodně jemný a řídký, tak se ty vlasy tak jakoby prolínají, protože ty moje stejně končí někde u prsou. Ona ta dílka není tak rozdílná, ale spíš u mě to dělá hlavně tu hustotu. No a jak říkám, vlasy jsou nádherný, je vidět, že to je udělané kvalitně, takže s výsledkem jsem spokojená úplně maximálně, nikdy jsem tohle krásný vlasy neměla.
Jsem zvědavá, jaký to bude potom i v průběhu, až mu to budou odrůstat. Říkali mi teda, že vzhledem k mému typu vlasů, tak by se mělo chodit na to posunutí potom jenom za 3 měsíce přibližně, protože mám ty jemný vlasy, tak spíš takhle častějiš. A vlastně potom nějaké pramínky, co by se měly doplňovat nebo obměňovat, když by trošku jakoby vypadaly z nich nějaké ty vlásky, už by nebyly tak jakoby hustý, tak spíš třeba až po nějakým 3., 4. tom posunu. Rozhodně to není třeba častěji, protože měly by právě pěkně držet, když je to takhle kvalitně udělané. Takže jsem zvědavá, jak to bude v praxi. Ale co vím od Renči, tak ta je právě maximálně spokojená a jí ty vlasy krásně drží. No a co se týče salonu, tak to bych vám o něm chtěla říct něco víc, protože to mě právě nadchlo, že ten salon není zaměřený jenom na to, aby holky jako já jsme se cítili ještě krásnější, nebo prostě mohli jsme si udělat ještě hezčí vlasy, než nám příroda nadělila, mohli jsme mít pořádný háro, ale zaměřuje se hlavně na ženy, který mají problém právě z hlediska nějakých závažných onemocnění, že nemají vlasy vůbec nebo jich mají hodně málo. A to je právě při nějakých onkologických onemocněních nebo když mají právě nemoci, které jsou spojené s vypadáváním vlasů, jako je třeba nějaká alopecie a podobně. A vlastně tady těm klientkám oni pomáhají a dělají jim paruky anebo ty prodlužka zdarma. Ale právě oni to nedělají v rámci nějaký neziskový organizace, ale dělají to všechno na vlastní náklady a vyzývají právě ženy, které chtějí se zbavit svých vlasů, tak vlastně k ním chodí přímo dárci, nechat se ostříhat a oni potom díky tady těm dárcům tak můžou právě vytvářet ty vlastní paruky a dělat ty prodlužka na ty dobročinné účely, protože právě uvědomují si to, že ženy, které jsou takhle nemocné, tak to, že přijdou o ten svůj symbol té ženskosti, o ty vlasy, tak trpí ještě víc a chtějí jim aspoň tímhle způsobem pomoct, že jim vrátí tu jejich ženskost, ty vlasy, buď tou parukou nebo těma prodlouženýma pramínkama. Ale právě byl tam u mě pan majitel, o tom všem mi říkal a bohužel těch dárců není tolik, aby to pokrylo tu poptávku, takže hodně toho právě z toho svého zisku oni potom věnou na to, že těm ženám, který za nima přijdou, právě který jsou takhle nemocný, tak to dávají zadarmo a na ty vlastní náklady. A taky mi říkal, že za tu dobu, co to dělají, těch 7 let, tak ještě nikoho neodmítli. Takže nedělají to čistě jenom ziskově jako nějaký biznis. Samozřejmě to jejich biznis je, ale touhletou pomocí tak můžou i ženy, které jsou nemocné a které mají problémy, povzbudit v tom, že jim pomůžou aspoň tady v té části ulehčit ty jejich těžkosti a cítit se trošku líp a cítit se pořád krásně. Takže tohle to mě moc potěšilo, že i to, že jdu do tohle salonu a dám tam za ty vlasy peníze, tak podpořím dobrou věc. Jinak teda říkala jsem, že mám nějakých těch 120 pramínků, pokud vás zajímala cena, tak vlastně vyšlo mi to na 15 000, takhle to první nadání. Potom při těch dalších návštěvách tak budu platit 26 korun za posun toho pramínku, což je sundání, umytí vlasů, posunutí zase nadání toho pramínku, takže úplně jakoby komplet, celý ten servis, potom co tam na ten posun půjdu. No a jinak i v tom salonu je to tam hrozně moc pěkný, příjemný prostředí. Krásně se tam k vám chovají, právě byl tam i pan majitel, paní majitelka, pan majitel se tam se mnou povídal, zajímalo ho, jestli mi nechybí něco k pití, právě ptal se mě, odkud jsem, povídali jsme si o Plzni, potom mi říkal o té filozofii toho jejich salonu, byl hrozně moc milej, věnoval se tam takhle i každý jiný zákaznici, paní majitelka to tam právě přímo vybrala pro mě ty vlasy, taky koukala se i přímo na moje vlasy, co by pro mě bylo nejvhodnější, konzultovali to tam právě potom s tou slečnou, která mi přímo ty vlasy nadávala. A je tam cítit úplně úžasná atmosféra, je vidět, že to tam ty lidi dělají s radostí, že je v tom právě tahle ta vyšší mise a je to úplně krásný. Já jsem z toho strašnou radost, protože jsem čekala spíš nějakou mašinérii, že to bude nějaký velký salon, kde to jede na běžícím pásu, ale ne, prostě věnuju se tam každý klientce, ať tý, která se tam jde jenom zkrášlet, nebo tý, která má zdravotní problémy,
úplně na maximum, na 100%. Je vidět, že by se pro vás rozkrájeli. Zároveň i ty slečny, které jsou tam zaměstnaný, tak je vidět, že jsou tam spokojený, že to dělají s radostí a i potom v důsledku toho se tak chovají k vám. Překvapilo mě, že třeba ve 12 hodin, tak mi slečna řekla, že teďko s vlasama chvilku pokračovat nebudeme, že si dáme pauzu, protože se chodí na oběd. Takže není to tam, že tam prostě jeli a žádný pauzy, ale že ty zaměstnankyně tak mají tu pauzu na oběd, aby se vklidu najedli, aby se cítili fajn. Zároveň se tady i vás, jestli si dáte oběd, buď vám dají nabídku, přinesu vám něco z restaurace, nebo já jsem měla samozřejmě svoji krabičku, tak hned slečna se nabídla, že mi to ohřeje a vzala mi to, odnesla do mikrovlnky, jak to chci ohřát, jestli to chci na talíře, nebo jestli to budu jíst z té krabičky, příbor, potom jestli ještě nechci něco k pití, kafíčko, čají, prostě úplně vás tam rozmazlujou. Jak jste mohli vidět, tak sedíte tam, přece máte obrazovku, takže tam běží nějaké filmy. Takže suma sumárum úplně úžasný zážitek, není to to, že to tam musíte nějak přetrpět, než vám to na tu hlavu nandají, protože trvá to třeba nějaké 4 hoďky na začátku, když tam jdete poprvé, i ten posun třeba trvá delší dobu, ale cítíte se tam příjemně, můžete se tam krásně popovídat, je tam skvělá atmosféra, můžete koukat na film, cokoliv, takže nemám tomu co vytknout. Prezentuju se jako 5hvězdičkový salon a to můžu jedně potvrdit, že by jim klidně jednu hvězdičku přidala, jak za to, co dělají v rámci té dobročinnosti, tak i za ten servis, za tu kvalitu, za ten přístup. Prostě pokud uvažujete o tom prodloužení vlasů, tak ten salon vám maximálně doporučuji, stojí to za to si tam zajet. A i mě právě překvapilo, že těch vlasů mám tyko víc a vyšlo mi to ještě na levnější, než jsem to měla předtím. Takže i z hlediska té ceny, to není rozhodně nějaká bomba, když si to potom srovnáte s jinýma salonama, kdybyste si udělali průzkum, tak ty ceny jsou obdobný, anebo třeba spíš ještě vyšší. Takže za mě maximálně doporučuju salon Dlouhovláska. Pokud byste se na mě chtěli něco zeptat, tak mi to napište do komentářů. Dejte paleček, jestli se vám tohle video líbilo, že jsem zdokumentovala celou tuhle svou návštěvu a podala jsem vám upřímnou recenzi a na salon vám dám odkaz do popisku po tohle video. Tak jo, mějte se krásně a budu se na vás těšit v dalšího videjka. Ahoj!